moc soufany Ani Beauty u dnešního videa a dnešní video budou 3 tipy na rychlý veganský snídaně. Rychlý z toho důvodu, že vím, že spoustu lidí všude někam pospíchá, ať už do školy nebo do práce, a já sama osobně nemám ráda složitý recepty. Takže věř tomu, že tohle to zvládneš určitě i ty. Jsou to sice veganský snídaně, ale já osobně nejsem vegan, jsem vegetarián, protože nejím maso a tak, ale mléční výrobky. Já jsem si na to přišla, že tak nějak jako občas je musím dát, protože mi potom chybějí. Ale snažím se nahražovat? Ale snažím se nahrazovat mlíko například a celkově kravský produkty, protože radši si koupím jedno kvalitnější mlíko, než 3 kravský mlíka, po kterých se snažím se věci, jako je mlíko, nahrazovat například mandlovým mlíkem, sojovým mlíkem a podobně. V těchto těch receptech jsem teda použila sojový mlíko, ale to bylo jenom z důvodu, že jsem žádný jiný doma neměla. Se říká o tom sojovém mlíku, že není až tak zdravý, takže doporučuji třeba nahradit mandlovým mlíkem, a strašně dobrý mlíko je lísko oříškový. To je fakt, má hrozně dobrou chuť. Teda v kafe je pěkně hnusný, ale myslím si, že do těchto těch receptů bude úplně výborný, třeba s těma chia semínkama. Ano, zdravější jídlo je dražší než to nezdraví, což mi přijde docela ironie. Podle mě by to mělo být naopak. Já osobně si myslím, že je lepší si připlatit za kvalitní jídlo, než za nějaký hadry, protože tohle to dáváte do sebe, do svého těla, a jste to, co jíte. To si myslím, že je opravdu pravda. Takže když budeš jíst dortičky, tak budeš jeden velký dortiček. Když budeš jíst buček, budeš velký buček. Když budeš jíst zdravě, budeš krásná jako tahle lahve. Ale přeci jen tady mám pro vás jeden tip, a to, že sojový mlíko nemusíte kupovat Alpro a podobně, ale například v DMku mají sojový vanilkový mlíko za 39 korun a i ostatní mlíka kolem 50-60 korun. Tak do té kaše a do toho chia pudinku jsem dávala sojový vanilkový mlíko, takže to je samo o sobě dost sladký. Plus to ovoce je taky sladký. Ale pro koho by to bylo furt málo, můžete dosladit agave sirupem. No nic, já přestanu drmolit a jdeme na to. Thank you.
snídaně máme hotový. Doufám, že se ti tohleto video líbilo a že ti dodalo třeba nějakou inspiraci pro tvoje snídaně. A já ti přeju krásný den, měj se moc krásně a žij šťastný život. Počkej. Měj se moc krásně a doufám, že se ti tohle video líbilo. Těším se na tebe příště. Ahoj. Ochutnávka nakonec. I will fly.